Milí posluchači, je středa 1. května 2024, 1. máj, lásky čas, jak se říká. Dnes se podíváme na konferenci CPAC, která se konala v Budapešti 25. a 26. 4. 2024, které jsem se účastnila. Je to prakticky konference konzervativců z celého světa, jak řekl ve své úvodní řeči Viktor Orbán. Na stránkách úřadu předsedy vlády Maďarska je k dispozici i psaný text jeho projevu. Opět to byl úžasný projev Viktora Orbána, který sklidil obrovský potlesk. Byl to projev myšlenkově hluboký, důležitý, ale i velice vtipný. Když se podívám na strojový překlad projevu Viktora Orbána z této konference, samozřejmě je to překlad z Google, takže je to tak, jak to je, nicméně začínal jeho projev takto: dobré ráno, zdravím všechny, vítám konzervativce z celého světa, od Washingtonu po Gruzii, od Estonska po Chile, a se zvláštní úctou zdravím našeho starého dobrého přítele Matta Schlepa, bez kterého bychom tu dnes nemohli být. Díky za všechno. Vítejte všichni zde v Budapešti. Dnes Maďarsko získalo reputaci v mezinárodní politice. To je neobvyklé. 10milionová země se skromně velkou armádou a středním HDP. Při pohledu z Washingtonu, Bruselu, Berlína, Moskvy nebo Pekingu to není důležité a nijak zvlášť zajímavé, takže skromnost a pokora, drazí maďarští přátelé, jsou na místě. A přesto je na naší zemi něco atraktivního, něco exotického. Možná je to jazyk, kterému nikdo nerozumí. A nikdo nechápe, jak může homo sapiens mluvit tak mimozemským jazykem. Takže, jak vidíte, hned ze začátku Viktor Orbán začal velice vtipně. Mluvil o nebezpečí mocenských zájmů, mluvil o středoevropanech, citoval George Orwella, řekl, že George Orwell to viděl a popsal to takto: válka je mír, svoboda je otroctví, nevědomost je síla. Takže i toto rozebral a bylo to opravdu velice zajímavé. Mluvil o migraci, zvyšující se kriminalitě, hrozbě terorismu a tak dále. Já bych vám zde nabídla několik reportáží, krátkých reportáží, které jsem nahrála přímo na místě s některými účastníky této konference, se kterými jsem se tam potkala. Jako první vám pustím nahrávku, kterou mi zaslala Nikola Zbořilová z SPD, jelikož ona prakticky hodnotí dokonce 3 konference, které probíhaly jedna za druhou. A posléze vám pustím nahrávky, které jsem udělala přímo na místě. První bude mluvit Jiří Kobza, potom Silvia Kulášik, Michal Semín a dokonce jeden novinář z Hungary Today. Samozřejmě dopředu se omlouvám za kvalitu nahrávek, ty, které budou z místa, protože víte, že na kongresech opravdu tam není kde. Je tam šum, je tam hluk, žije to tam a je to opravdu z místa dění, takže trošičku vám předám tu atmosféru. Takže nyní Nikola Zbořilová. Dobrý večer. Zdravím všechny posluchače a děkuji mnohokrát Monice Piloni za možnost k vám dnes večer promluvit. Moje jméno je Nikola Zbořilová, jsem členka SPD a kandiduji na kandidátní listině SPD a Trikolory ve volbách do Evropského parlamentu.
Ráda bych k vám povyprávila o účasti na konferencích, které se minulý týden konaly, kterých jsem tedy měla tu možnost se zúčastnit. Minulý týden ve čtvrtek a v pátek se v Budapešti konala konference zvaná CPAC, kterou organizovalo Centrum pro základní práva spolu s americkými republikány v Budapešti, od kterých tento koncept teda původně pochází od těch amerických republikánů. Byl to už můj třetí ročník téhle konference, kterou jsem navštívila. To znamená, že jsem se teda zúčastnila všech těch ročníků, které byly v Evropě konány. Všechny teda v Budapešti. Tentokrát se konala na jiném a podstatně větším místě než obvykle, ale měla jednu věc společnou, a to, že opět přivedla dohromady velké významné osobnosti a organizace konzervativního a vlasteneckého proudu, a to jak v Evropě, tak i mimo ni. A promluvil k nám už v první den konference ráno Viktor Orbán, kde nám ve svojí typicky charismatické řeči naprosto mluvil z duše ohledně stávajícího stavu Evropské unie a politiků současné eurounijní většiny. Odsoudil mimo jiné špinavý politický boj, ke kterému se naši oponenti snižují, aby nás před volbami očernili v očích veřejnosti. Zdůraznil zásadní témata, jako jsou bezpečnost občanů, obrana rodiny a obrana proti nucenému přijímání imigrantů ze zemí mimo Evropskou unii a podobně. Mimo jiné také mluvil o tom, že se nesmíme nechat odradit zastrašováním a tím, že za obranu normality vás budou nazývat všemožnými nálepkami. Další skvělý proslov měl Geert Wilders, který před několika měsíci naprosto drtivě zvítězil v národních volbách do nizozemského parlamentu. A vzhledem k jeho příběhu bylo skutečně dojemné ho poslouchat, protože je to člověk, který ve své vlastní zemi je ohrožen na životě, protože islamisté a muslimský svět proti němu vyhlásili fatvu. To znamená, že pro muslimský svět je vyžadováno jeho legální zabití. Tedy pro ně legální. A to vše kvůli tomu, že chce bezpečné Nizozemsko. Musí tím pádem žít 24/7 s ochrankou. Pokud bych měla zmínit další velká jména, tak zde mluvili i například Tony Abbott, což je bývalý premiér Austrálie, Andy Harris, což je americký kongresmen, Eva Flardinger-Brook, což je nizozemská konzervativní influencerka, Tom van Grieken, předseda vlámského zájmu, což je nejsilnější politická strana v současné Belgii, Santiago Abascal, který je předsedou španělské strany Vox, anebo Mateusz Morawiecki, bývalý předseda polské vlády ze strany Právo a spravedlnost. A seznam významných jmen by se dal citovat celý večer. Ale důležité tam bylo také to, že jako vždy zde byla spousta stánků různých konzervativně zaměřených organizací z různých zemí Evropy a světa. A je to naprosto jedinečná a skvělá příležitost vytvářet důležité vazby na mezinárodní úrovni. Je pravda, že v jednotě je síla a díky našemu mezinárodnímu propojení, které jako strana máme, máme nyní a i do budoucnosti daleko větší příležitost spoustu věcí pozitivně ovlivnit a prosazovat naše národní zájmy. Kromě toho, že jsem členkou strany SPD, tak jsem také členkou organizace Patriots Network, která sdružuje mladé vlastence ze všech koutů světa. A také jsem se zde setkala spolu se svými spolupracovníky, měli jsme také možnost tam mít stánek. A ráda bych doporučila tuto organizaci sledovat na sociálních sítích. Organizace je zatím mladá, je jí necelý 3/4 rok, ale kromě propojování patriotů je jejím cílem vytvořit alternativní zdroj informací, odkud budou moci všichni lidé ze všech zemí čerpat informace o tom, co se děje v národní politice jiných zemí, bez toho, aby se museli spoléhat na tak často nespolehlivá mainstreamová média. To znamená, že pokud se něco stane na druhé straně planety, nemusíme se spoléhat na to, abychom věřili mainstreamovým novinářům, kteří nám často neříkají tak úplně pravdu a říkají nám informace, které jsou dost zabarvené na jednu stranu. Hned
Po téhle velké konferenci v Budapešti se druhý den v Budapešti v sobotu konal již čtvrtý ročník transatlantického mládežnického summitu, kterého se účastnilo okolo 15 zástupců různých mládežnických organizací napříč světem. Předchozí ročníky, já jsem byla na druhém a na třetím, jsem se účastnila jako divák, ale tentokrát zde teda jsem vystoupila i za SPD a kromě mě zde vystoupili taky zástupci například mladých amerických republikánů, zástupci z francouzského Rassemblement National, což je strana Marine Le Pen, která v současnosti je nejsilnější stranou ve Francii, lidi Matea Salviniho, izraelského Likudu a dalších. Vyměnili jsme si své názory na rodinnou politiku, imigraci nebo také na vliv globalismu. Já jsem za SPD zmínila, nebo za mládežnickou organizaci Mladí SPDáci, jsem zmínila nedávno Evropským parlamentem přijatý migrační pakt, který nás bude zavazovat k přijímání imigrantů na kvóty, a to jak proti naší, tak i proti jejich vůli. A zdůraznila jsem, že u nás většina lidí, ale velké počty mimo evropských imigrantů přijímat ani vůbec nechce, protože vidíme, jaké následky to má v zemích západní Evropy. Tím ale týden konferencí nekončil. Po ukončení této konference jsme spolu s několika dalšími účastníky jeli autobusem na letiště do Temešváru. Z Temešváru jsme přiletěli do Bukurešti a tam jsem si nechtěla nechat ujít ani konferenci Make Europe Great Again, neboli udělejme znovu Evropu velkou, což je parafráze na americké Make America Great Again Donalda Trumpa. Tuhle konferenci v Bukurešti organizovala ve velkolepé budově rumunského parlamentu strana AUR, která je v tuto chvíli druhou nejsilnější stranou v Rumunsku a je členem frakce konzervatistů a reformistů v Evropském parlamentu. To znamená, že to není teda stejná frakce, ve které je SPD, ale v některých případech je určitě možné spolupracovat i napříč jinými frakcemi, pokud se shodujeme názorově. I této konference se zúčastnila velká řada zajímavých hostů. Vystoupil zde například doktor Robert Malon, který se jako doktor a biochemik během covidu často vyjadřoval k pochybné kvalitě a účinku vakcín. Byla zde například také neteř Martina Luthera Kinga, doktorka Alveda King, a byla zde také znovu spousta velikých významných politických osobností z USA a z Evropy. Já sama jsem zde vystoupila na panelu o tom, jestli je to možné a případně jak přebrat od současného bruselského establishmentu, od té většiny, která tam je, přebrat od nich moc. Já jsem přesvědčená, že EU jako organizace zašla už příliš daleko a jako instituce už není reformovatelná, ale zmínila jsem, že než se nám podaří u nás v České republice prosadit referendum o odchodu z Evropské unie, tak považuji za velmi pozitivní a důležité, že se vlastenecké a konzervativní síly v Evropě naprosto ohromujícím způsobem, že posilují, že sílíme napříč celou Evropou, a to znamená, že v příštím období budeme mít možnost, budeme moci v Evropském parlamentu v našich posílených počtech zahájit ty tolik potřebné změny a zvrátit rozhodnutí, která byla učiněna v posledních 5 letech současnými politiky těch velkých evropských frakcí, což byl hlavně Green Deal, migrační pakt a také ty jejich zhoubné tendence k politické korektnosti a cenzuře, k zakazování vyjadřování názorů na internetu i mimo něj. A musím říct, že ten minulý týden byl naprosto neuvěřitelný v porovnání s tím, kdy se na začátku dubna konala konference konzervativní setkání NATCON v Bruselu, kde, což je rádoby teda Brusel, bašta, rádoby demokracie, kde
proběhly naprosto skandální snahy o zrušení této konference. Já jsem tam také byla přítomná, když tam na nás přišla policie, která dostala příkaz od starosty, aby nám to tam přerušili i přímo. Už vytvořili nějaké snahy, ty předchozí dny dvakrát zrušili místo konání a teďka vlastně dokonce i během toho, kdy ta konference už probíhala, tak nás o tam teď chtěli vyhnat. A jako je to obrovský rozdíl, mluvil tam například strůjce Brexitu, Nigel Farage, byl tam ale i Viktor Orbán, Mateusz Morawiecki. Ale musím říct, že v Bruselu něco takového vůbec není ojedinělé a v Belgii obecně. Protože současnou nejsilnější belgickou politickou stranu Vlaams Belang, neboli Vlaamský zájem, té se snaží rušit akce neustále. V případě Nadkonu, který teda byl ale mezinárodní, tak toto jednání ze strany bruselských autorit dostalo velkou mediální pozornost. Takže tentokrát se svoboda projevu nakonec uhájila. Je ale naprosto šílené, kam až na západě Evropy došli a doufám, že všichni spolu nedovolíme, aby to tak u nás dopadlo taky. Je to fakt obrovský rozdíl mezi takzvaným demokratickým, až by se dalo říct demokratickým lepšobruselem, který všechny poučuje o tom, jestli jsou dostatečně demokratičtí, a tou tak strašnou Orbánovou Budapeští, kde jsme se mohli v klidu sejít a mohli jsme si vyměnit své názory. Pokud vás zajímají podobné informace a další aktivity, které mám, čím se zabývám, co si myslím, co prosazuji, tak si mě prosím najděte na sociálních sítích. Mám novou facebookovou stránku Nikola Zbořilová / SPD. Mám také profil na Instagramu, tak vás prosím, abyste mi dali like, abyste mě sledovali. A budu se těšit zase někdy příště. Ještě jednou děkuji Monice Pilony a vám všem za poslech a přeji krásný večer. Následuje tedy poslanec SPD Jiří Kobza přímo z místa. Ahoj Jirko. Ahoj Moniko. Řekni nám, na jaké důležité akci se zrovna nacházíme. Nacházím se na naprosto famózní akci. Naprosto, řekl bych, ikonické konferenci konzervativních sil v Evropě. Je to akce, které se zúčastní celá řada ministerských předsedů, bývalých prezidentů, poslanců, senátorů, kongresmenů. A všechny lidi tady spojuje jedna věc, a to je úcta ke konzervativním hodnotám a boj proti progresivismu jako takovému, který chápeme jako zhoubu lidstva. A slepou vývojovou uličku, nad kterou by jistě Darwin zaplesal, protože podle Darwinova zákona se jednotlivé biologické druhy zbavují nejenom těch méně schopných, ale zbavují se taky idiotů. A to doufám, že se nám podaří. To je řečeno pěkně. Já tady pro naše posluchače v rádiu řeknu, že momentálně v tuto chvíli poslouchají Jiřího Kobzu, poslance SPD. No, z Budapešti. Z Budapešti, ano, z Budapešti. Řeknu ještě datum, je 25. dubna 2024 a tato konference se bude konat ještě zítra. A teď bych šla na něco konkrétního. Slyšeli jsme velice, opravdu musím říct, velice pěkný projev pana Orbána. Jak by si ho zhodnotil? Tak já ho můžu zhodnotit asi tak, jak jsem to řekl svým přátelům maďarským, že pan Orbán mluví tak, jak bije moje srdce. A opravdu, jako to, co řekl, má logiku, má to opodstatnění, má to jasný cíl, jak popisuje prostě, jakými kroky progresivismu vlastně se chystají zničit stávající společnost, rozložit vlastně základní hodnoty a i to, co proti tomu musíme dělat, proto se mi hrozně líbí tady to heslo Divouk, jako zbavit svět progresivismu jako takového, jako slepé vývojové akce. A myslím si, že tato konference prostě byla zase další důležitý milník na vývoji minimálně střední, jižní a východní Evropy,
protože ty západoevropské chalifáty si myslím, že už se nedají zachránit. A zeptám se tě, který další řečník tě zaujal? Tak řečníků tam bylo dost. Výborný řečník byl americký kongresman Mess, myslím, že se jmenuje, který mluvil taky velmi, velmi dobře. Potom jsem měl možnost jednat s dalšími americkými republikány, kteří se účastní této konference, a s kongresmenem z Arizonu, a všichni v podstatě byli na, řekl bych, stejné názorové linii, takže všichni očekávají samozřejmě výsledek amerických prezidentských voleb a jejich odraz na to, co se bude dít v Evropě. Takže bude to určitě jako napínavý boj, a pakliže se podaří, aby prezident Trump vyhrál, tak je určitá šance, že skončí jedna éra toho rozeštvávání společnosti, skončí éra rozeštvávání Ukrajiny proti Rusku, skončí éra války a bude se soustředit na obnovu a biznis a vzájemnou prosperitu jako takovou, což si myslím, a jsem o tom hluboce přesvědčen, že je prvořadý úkol všech státníků. A u těchto, o kterých jsem mluvil, tak z těch jako to celkem jako bylo patrné. Bylo velice pěkné, že jsme potkali dalšího řečníka, kamaráda Ubanie, který se k nám hlásil. Viděl jsi jeho proslov, anebo si byl zrovna na schůzce? Měl velice zajímavé schůzky, jestli chceš... Neměl jsem možnost to vidět právě proto, že jsem měl schůzky a jednání právě nejenom z hlediska politických vazeb, ale i z hlediska stranických vazeb, a to si myslím, že je také důležité, protože jedna z hlavních bodů nebo výsledků této konference je jasná definice a prohloubení spolupráce mezi pravicovými a konzervativními stranami napříč Evropou a vzájemná podpora při jednotlivých akcích, konferencích, demonstracích a podobně, protože pak jedině máme šanci uspět. Pokud se nesjednotíme, tak samozřejmě tu šanci mít nebudeme. To je velice důležité, tvé dnešní, dá se říct, diplomatické jednání, můžeme to tak nazvat, jelikož opravdu zde se pohybují osobnosti, zde se spojují myšlenky a proudy, a proto je tato konference tak důležitá. A být zde na místě je opravdu přínosem pro nás, pro všechny. No tak jednak je příjemné tady potkat řadu starých známých a přátel, to je jedna věc. A druhá věc, takovéto akce jsou organizovány mimo jiné právě proto, aby bylo možné se setkat s lidmi, se kterými se normálně nemáte šanci potkat, z nejrůznějších důvodů, buď to, že jsou daleko, nebo je sleduje místní bezpečnostní služba, nebo nás sledujou, nebo prostě tam těch důvodů je spousta, a tady jsou všichni pohromadě, takže nad kafem, nad obědem prostě můžeme probírat věci, které jsou důležité, a je to v podstatě mezi čtyřma očima, můžeme být naprosto otevření. Takže já si vážím té příležitosti tady být. To je bezvadné. Máš s sebou mládežníky, takže samozřejmě je důležité i pro mladý proud, aby byl přítomen těchto konverzací, dá se říct, ano, protože ty jsou právě ty důležité, mimo jiné teda to sledování samozřejmě těch speakerů. Tak naše organizace mladých espeďáků je důležitá součást našeho hnutí, naší práce. A já doufám, že je to pro ně poučné nejenom z hlediska organizace, ale třeba z hlediska jazyku, jakým se zde mluví. Teď nemám na mysli, jestli je to angličtina, nebo maďarština, nebo němčina, ale prostě ten jazyk vůbec, ta z hlediska výrazovosti a z hlediska náplně, vlastně jsou zde různé programy různých strán a můžeme vidět prostě průsečíky, kde se potkávají. Můžeme vidět průsečíky, kde se naopak nepotkávají v některých názorech, ale je velmi pozitivní v tom, že
i když jsem se bavil s lidma právě o těch věcech, které nejsou úplně shodné s naším hnutím, tak přesto všechno oni říkali sami, tohle teď není podstatný, teď je důležitý prostě soustředit se na volby, vyhrát, sjednotit se a potom, až bude klid, tak se můžeme bavit o nějakých bagatelních záležitostech. Chtěl bys ještě dodat něco mimo otázky? Tak já bych jenom chtěl vyřídit pozdravení z Budapešti a že přeji všem krásné jaro a pevnou ruku do evropských voleb, protože to budou klíčové volby. Podle toho, jak reaguje mainstream, média, různí aktivisté, probíhá řada akcí, které mají za úkol zpochybnit lídry jednotlivých evropských stran, ať už jsou vlivové nebo nátlakové, takže nenechat se zvyklat, přijít k volbám, volit konzervativní strany, protože je jasné, že abychom mohli pokračovat, tak musíme pokračovat o těch konzervativních hodnot, díky kterým tady už pár tisíc let žijeme a nemůžeme se nechat ohlupovat nějakýma výmyslama, abych to řekl, slepých vývojových větví podle Darwina. Tak já ti moc děkuji a už se těším na zítra zase, co zajímavého uslyšíme a s kým se ještě potkáme. Já děkuji a přeji vše dobré. Dalšího, koho uslyšíte, je Silvia Kulášik, je to předsedkyně slovenského konzervativního klubu, se kterou spolupracuji a spolu sdílíme spousta projektů a velice zajímavé aktivity. Takže nyní zde máme předsedkyni slovenského konzervativního klubu Silvii Kulášik. Já tě zdravím, jsme na důležité konferenci, takže já ti dám otázku, aby si nám sama řekla, kde jsme a jaké máš pocity, jak se tady cítíš. A můžeš svými slovy říct cokoliv a jakkoliv dlouho. Zdravím všetkých tvojich poslucháčov, Monika. Veľmi pekné, že dneska sme tu spolu. Stretli sme sa aj s poslancom Kobzom, ktorý je tiež náš veľmi vzácny kamarát. Stretli sme sa tu na Budapešti vo veľmi zaujímavej hale, čo je prestavaná industriálna budova z 19. storočia a podľa tej architektúry asi sa tu vyrábali vagóny alebo teda niečo obrovské, lebo je to prekrásne, prekrásne staré piliere, a nová moderná architektúra do toho zakomponovaná, skutočne až také, že feng shui, že máme tu jazierka, sú všade obrazovky, veľmi moderne spravené, veľmi pekne spracované, milé pohostenie, ako skutočne Budapešť všetkou cťou si uctila teda nás ako hosti. A chcela som sa aj poďakovať za dôveru a možnosť, že sme sa mohli zúčastniť tejto konferencie. Zatiaľ len ja v zastúpení konzervatívneho klubu, ale už sme sa dohodli, že budúci rok si tu urobíme stánok a takisto budeme delegátov informovať o našej činnosti. Mali sme možnosť komunikovať s mnohými občianskými združeniami, neziskovými organizáciami, skutočne naprieč Európou, naprieč svetom. V zastúpení tu bola aj Foundation frakcie Identity a demokracie. V zastúpení tu bola napríklad Európsko-americká spoločnosť, nespočetné množstvo právnych, neziskových organizácií, ktoré sa zaoberajú ľudskými právami, výsledkami verdiktov Európskeho súdu a tak ďalej. Nesmierne, nesmierne zaujímavé. Mnohé strany sa tu odprezentovali, mnohé občianske združenia tu mali možnosť sa odprezentovať. Skutočne veľký, veľký prínos pre informáciu nás všetkých. Ako vidíte, permanentne sa to tu zásobuje. Ano, takže je dôležité, pretože vzpomínam, že ľudkem sa lépe poslouchá. Áno, skutočne dostali sme maďarské špeciality, takže s tým plným žalúdkom to je pravda. Musím povedať, že tie prednášky mali veľmi dobrú dynamiku. Vystúpili, ako spomínal poslanec Kobza, už senátor zo Spojených štátov.
a celé sa to veľmi, čo bolo s Georgie, jak sa to povie po slovensky, musíš mi pomôcť, Georgia. Ja ti to pomôžu, že ja to teď mám v italštine. Áno. Áno, áno, Georgia, počkaj, no, tak my sme pekné Európanky. Gruzínsko. Áno, dneska sa omlúvam tvojim poslucháčom, ale rozprávali sme väčšinou anglicky, nemecky, na teba taliansky. Všema možná iná řeč má. Toto česky. Máme v hlavě velký zmatek řečí, ale nádherné bylo, že jsme se vždycky domluvili, dokonce i polsky. Ano, poliako, bulharsky. Ty jsi hovorila bulharsky. Jasné. Měli jsme to opravdu napříč všema řečema. Ano. Jako na nějaké to zaváhání, jako opravdu to musíte prominout, protože my se teď musíme přesouvat z té jedné řeči do druhé. Ale tak je, naši posluchači a diváci nám to určitě prominou. Tak se ospravedlňujeme. Na konferenci SIPAC. Ano. Je to konzervativní konference konzervativních politických stran, spolků. Ano. No musím povedať, je to veľmi prestížná konferencia a som veľmi skutočne vďačná, že sme tú pozvánku dostali. A ešte vďačnejšia som za tú možnosť, že budúci rok budeme môcť odprezentovať prácu tých konzervatívnych klubov, jednak slovenského, českého, ale koniec koncov aj spoločne, pretože my využívame tú skutočnosť, že nemáme tú jazykovú bariéru medzi sebou. Nie? Už keď chceme spolupracovať s Rakúšanmi alebo aj túto s Maďarskom, no tá rečová bariéra tam jednoducho je. To je pravda. Takže toto bolo veľmi pozitívne, skutočne sme si to užili. To do obeda bolo veľmi dynamické, nakoniec hovoril pán predseda vlády Orbán. To bol šéf. Ako to javisko mu patrilo, publiku mu patrilo. Skutočne hovoril k veci, veľmi bol vtipný a skutočne bol aj vtipný tak troška cez slzy, lebo ozaj niektoré veci pomenoval pravými menami. A veľmi pekne to Jirka Kobza definoval, že máme spoločné témy a máme spoločného nepriateľa, takže skutočne bol to taký ten záver jeho reči bol taká výzva do boja, by som povedala. Opravdu ten potlesk. Áno, ten standing ovation. Bylo to nádherné. Mm-hmm. A nádherné bylo i to, ten začátek vlastně, kde teda se hrála i hymna. Ano. Stálo se prostě. Ano. Opravdu musím říci, že ano. To prostě člověk ano. Cítil, ano. Žila. Ano, víš, tak jako... A poví to, že jsme tady mezi svými, dá se to tak říct možná. Tak jako na Slovensku zpíváme hrdo slovenskou hymnu a zpívají ľudia v Čechách, Česku. Tu na prvýkrát jsem to zažila v maďarskom publikum, zpívali maďarskou hymnu a reprezentuje to skutečně tu myšlienku tej jednoty národov, tu jednotu v rozmanitosti. Ako keď sa vzájomne ako národy budeme takto obohacovať, ako patrí nám budúcnosť. Určite. A kdo ťa zaujal ešte mimo iné, tedy ako řečník, jestli sa môžu zeptat mimo pana Orbána, samozrejme, pretože to nemělo konkurenci? Tak áno, vieš, ja sa skôr zaoberám s tou technickou stránkou, ako sme to napríklad mohli vidieť aj vo Florencii. Mňa skôr zaujíma to, ako niekto to podá buď v angličtine, alebo sa to prekladá. A tu na to bolo celkom dobre urobené, ten simultánny preklad bol vlastne, že čítal zjavne ten prekladateľ reč toho prednášajúceho, čímž ten preklad mal veľmi dobrú kvalitu. Bolo to určite lepšie, ako sme to videli minule, lebo tam sa to strácalo účinkom. A musím povedať, že ako akusticky nebol najlepší, ale skutočne ten gruzínsky premiér. Musím povedať, že hovoril o nových veciach, veciach, ktoré tu tak neboli, hovoril o tradícii Gruzínska, ako Gruzínsko, ako krajina, ako identita ich národa, ako dokázali prežiť medzi tak veľkými hráčmi, ako sú ich susedia, geografickí susedia. A veľmi pekne hovoril aj o budúcnosti. Páčilo sa mi to. A nakoľko je relatívne mladý človek. Áno.
to tiež myslím hrá svoju rolu, ale pekne, veľmi pekne to podal, veľmi pekne to zvládol, ako malo to ozaj dobrú úroveň. Čiže tak troška aj z toho technického hľadiska si to treba všímať, že kto vynikol tým obsahom, kto vynikol tým rečníckým umom. Samozrejme, že boli tu aj iné veľké hviezdy, aj po obede mali sme možnosť vidieť. Aj napríklad tu bol aj bývalý predseda, to bola nejaký ekvivalent nemeckej tajnej služby, pán Maasen, ktorý si založil vlastnú stranu. Tiež sme mali možnosť vidieť ho v pódiovej diskuzii po obede. Ako tiež mali sme tu stretnutie a videli sme vonku na obrazovke, že tam je. Určite si to pozriem večer cez internet. Ako jeho obsah je vždy veľmi dobrý. Videli sme, ako podával interview. Veľmi sme na to zvedali. Áno, ja musím teda k tomu říct, že opravdu to, ta funkce, jak už jsme mluvili s Jirkou Kobzou, tohoto této konference je hlavně o tom, že teda se tady tvoří kontakty a mluví se vlastně s těma lidma mezi čtyřma očima, protože spousta lidí třeba my známe přes internet, s někým si píšeme, ale ta možnost opravdu sejít se tady všichni na tom jednom místě a při té konverzaci se dívat do očí, to je úplně o něčem jiném. A my jsme tady se Silví dostali několik pozvánek na nejdůležitější konzervativní konference, které se budou pořádat, většinou teda to je na zim, takže už se moc těšíme, protože zase napsat si žádost o účast je jedna věc, ale být pozvané, to už je o něčem jiném, že? Ano. A to je smysl vlastně té naší práce, dá se říct. A já jsem byla velice ráda, opravdu těch kontaktů mám víc, než jsem si myslela. Máme, protože my pracujeme spolu, takže ty kontakty jsou naše, ne jenom jedné z nás. A myslím si, že zítra to bude zajímavé, že budeme pokračovat, poznáme se zase, nebo popovídáme si více zase s někým, kdo třeba zrovna dnes neměl čas, ale už jsme se třeba na sebe jakoby pozdravili jsme se a řekli jsme si, že teda příště, protože spousta lidí byla v rukou médií a bohužel se sami nemohli jakoby věnovat těm, komu by třeba chtěli, jako jsme třeba my, že? Ale nie, musím povedať, že veľmi pekne to bolo zorganizované a bol napríklad priestor, kedy sa s hosťami fotili poslanci, boli tu rôzni poslanci, nie teda len maďarskí, ale maďarskí skutočne zobrali pre tých svojich hostí čas a fotili sa s nimi, venovali sa im. Ako musím povedať, že to si mnohé strany môžu z tohoto brať príklad. To bolo veľmi pekne urobené. Určite, áno. No a já jsem nadšená ještě další věci a to bylo z toho, že jsme tady dostali spousta knih. Ano. Velmi zajímavých knih. Ano. Takže toho se velice vážím. Dokonce jsme zde potkali spousta dalších i zajímavých lidí, jako je například Michal Semín a další kolegové. Které potkáváme na seminářích, takže vidíte, že opravdu je to o kvalitě hostí. Ano. Protože řekněme si popravdě, není to zas tak jednoduché se sem dostat. Ano. My dvě třeba, můžeme to říct, jsme se sem dostali na pozvánku, kterou zařídila teda Salviniho Lega, poslanec, který se jmenuje Billy. Ano. Ano. A Simone Billy. Takže jsme mu samozřejmě vděčné možnost, protože on sleduje zahraničí a naší
naší aktivity si všiml a několikrát už po mně chtěl, abych mu více řekla teda, co děláme, když nás teda viděl na našich cestách po evropských parlamentech a tak dále, takže nám drží palce a podporuje nás. Ano. Takže to je zase další věc, která teda vyplynula, že můžeme pokračovat s dobrozdáním. Ano, myslím, že to můžeš povedať už posluchačům, že chystáme cestu do parlamentu v Ríme. Budeme o tom robiť určite reláciu, to je na tebe v tomto prípade. A takisto sme dostali pozvánku do parlamentu v Budapešti, takže to bude potom ďalšia taká spoločná práca, na ktorú sa ja veľmi teším s tebou. Áno, to je pravda. My sme si zařídili spousta kontaktů práve, teda když sme v té Budapešti, tak samozrejme potom i s koordinátorem ligy. Áno. Maďarsko, ano. Takže budeme dělat společnou akci a ano. Dostali samozřejmě pozvánku na Slovensko do České republiky, ano. Takže to bude velice zajímavé. No tak tady jste mohli slyšet malá maďarštinu, že jste nám ještě teďka nevěřili, že jsme tady, tak tady jste to měli trošičku s takovou zvukovou kulisou, přímo autoktonní. Ano, ano. Ale to, čo sme my zvyknuté na politiku, že je v tom samozrejme aj veľa hektiky, aj veľa prípravy, veľa práce a do noci. A musím povedať, že tí usporiadatelia odviedli úžasnú prácu, že dobre sa tu cítime a myslím, že my dve to vieme oceniť, že keď sa niekde dobre cítiš, koľko práce za tým v skutočnosti je. Ja tady třeba takhle uhnu malinko s obrazem. Vidíte, že je sál, kde to bude pokračovať. A ještě tady zamířím na další nádherné heslo Walkbusters, ale taky to je velice důležité, to mluví za vše. Já si myslím sebe, že my bychom si mohli ještě podívat, než nám odejdou všichni účinkující nebo hosté a mohli bychom si udělat ještě druhý vstup potom. Ale samozřejmě Monika. Pozdravujem zatím, dovidění. Naschledanou a naslyšenou. A jako dalšího účastníka, kterého jsem potkala na této konferenci, uslyšíte známého Michala Semína. Je tady se mnou Michal Semín, kterého všichni znáte. Jsme na velmi zajímavé konferenci a já dám slovo Michalovi, ať prezentuje teda svůj názor a svoje působení zde v Maďarsku. Je 26.4.2024. A ty by si mohl tak nějak trošku to tady prezentovat svými slovy, tak prosím. Dobře, děkuju Moniko, já všechny moc zdravím. My se ocitáme na takové výjimečné konferenci, která se pořádá každoročně, toto už je třetí ročník v Budapešti, kdy spolek, který se jmenuje Alapjogukert, Maďarský centrum pro základní práva, ve spolupráci s takovou konzervativní skupinou napojenou na část tedy amerických republikánů, svolávají vlastně do Budapešti veliké konference lidí s takovým národně konzervativním zaměřením ze Spojených států a z celé Evropy. A to je opravdu výjimečná příležitost se potkat s lidmi, kteří o světě kolem nás, o politice a o všech těch hrozbách nastupující nové totality toho liberálního progresivismu smýšlí podobně a tady je uchvatná příležitost vlastně vytvořit různé formy spolupráce, aliance a najít prostě nějaké ty nejúčinnější postupy nebo nejúčinnější formy společného postupu. Je to celé pochopitelně pod záštitou zdejšího premiéra Viktora Orbána. Už tím je ta věc asi dnes v Evropě ojedinělá. Konference s podobným zaměřením by se dnes asi v Evropě
v takovémto pojetí konat nemohla. Ostatně není to tak dávno, že jo, minulý týden se konala v Bruselu daleko menší, ale podobně zaměřená konference National Conservative Conference, čili taky těch národně konzervativních různých spolků a politiků, a ta naopak čelila jako represi ze strany vlastně místního starosty, který tam poslal policii, že jo, která se pokusila vlastně překazit pořádání té konference, rozpustit jí, že jo, nevpouštěla lidi dovnitř, včetně těch řečníků, zase nevypouštěla ani lidi zvenku, že jo, nedovolila jim tam ani donést občerstvení, nic. Byla to situace, která se v mnohem podobala tomu, co jsme tady zažívali v letech třeba 80., když se někde sjeli disidenti a přijela tam policie to tam rozprášit, tak něco podobného se vlastně dneska koná v Bruselu, že jo. Tak tady samozřejmě v Budapešti to je něco nepředstavitelného, přestože Budapešť jako město je taky kosmopolitní, že v čele toho města jsou taky liberálové, nejsou to Orbánovci, přesto nikdo by si nic tady takového ani na chvíli nepomyslel. Takže to je z tohoto hlediska velmi povzbuzující, že si myslím, že si tady kde kdo dobije baterky, najde tady nové spojence, nové kamarády a posílí je to prostě v tom boji. Navíc před dosti důležitými volbami do Evropského parlamentu, které v něčem se mohou ukázat možná jako přelomové, pokud to dobře dopadne. Takže z tohoto hlediska tu konferenci vidím jako nesmírně důležitou, pozitivní, když samozřejmě na každém. Každá akce má i samozřejmě svoje nějaké, řekněme, není to vždycky stoprocentně dokonalé, tak musím říct, že na dnešní poměr je toto opravdu něco zcela výjimečného. Ano, tato konference je speciálně o kontaktech, bych řekla, jelikož opravdu je tady spousta lidí ze spousta sfér i tedy různých spolků, nejenom tedy politických stran, takže zřejmě je to důležité moci si popovídat s lidmi, které třeba bydlí velice daleko v jiných státech, se kterýma je to možnost si popovídat mezi čtyřma očima, i když se spoustou lidí si samozřejmě píšeš třeba, že jo, nebo jste v kontaktu přes internet, takže hodnotíš to teda velice pozitivně. Ano, určitě, samozřejmě, i z hlediska toho osobního setkání, protože opravdu to tak je, že s některými lidmi se člověk zná opravdu jenom elektronicky, že tady konečně si může se toho člověka jako dotknout a tím to získává úplně jako nový, daleko příjemnější, přátelštější rozměr. Ale pak je taky mnoho lidí, které samozřejmě člověk už nějak dříve poznal osobně, ale přes celý rok je nevidí, že jo, protože jsou zdáli a takže se tady vždycky takhle jednou za rok ti lidé sejdou a já neznám ty přesné počty, ale odhaduju to, že tady může být tak něco kolem 2000 lidí možná celkem, 1500 až 2000 lidí. No a poznávám tady pochopitelně různé tváře lidí, se kterými jsem se tu seznámil před rokem, před dvěma. Nehledně na to, že je to také velice restriktivní, teda ta účast a to přihlášení se a tak dále, takže dvojitá kontrola, než člověka pustí a tak dále, jsem přece jenom jsou tady významné osobnosti. Dneska je na programu i Geert Wilders, takže toho si poslechneme hned po obědě. Tak jsem velice zvědavá tedy. Za mě hodnotím tuto konferenci opravdu jako velice přínosnou a jsem velice ráda, že tady potkávám lidi, jako seš třeba ty, Michale. Děkuju, Moniko, za pozvání do tohoto rozhovoru. Takže zase někdy příště. Naschledanou. Naslyšenou. Já chci jenom dodat, že samozřejmě se omlouvám, co se týče tedy kvality nahrávky, ale víte co, na těch kongresech opravdu si nemůžete nějak vybrat, kam se uchýlit, protože chvilku se vám zdá, že je tam celkem ticho a pak tam projdou skupinky, zastavějí se, mluvějí, nemůžete jim to samozřejmě zakázat a tak dále.
No, ale alespoň takto se vám snažím předat informace přímo z terénu, takže si myslím, že i tak je to zajímavé. A můžeme jít dál. Mám zde dalšího hosta přímo, je to tedy ten druhý den toho 26., tak jako s Michalem, tak s tímto hostem jsme spolu mluvili tedy ten druhý den a on se vám sám představí, já jenom mohu tedy říci, že je to novinář z Hungary Today a mluví výborně česky, studoval zde v České republice na univerzitě. Takže momentálně se nacházíme na velmi důležité konferenci v Maďarsku v Budapešti a já mám zde jednoho velmi zajímavého hosta, jelikož on se pohybuje přímo, bydlí v Maďarsku, a takže má nejlepší informace a já se zeptám úplně jednoduše. Mohl by si se představit tuto konferenci a jaký máš z této konference zážitky, jaký vidíš význam v této konference? Tak, dobrý den, já zdravím české posluchače, jmenuji se Daniel Deme, jsem šéfredaktorem Hungary Today a Ungarn Heute. To jsou časopisy, které vydávám v angličtině a v němčině a jejich cílem je to, abychom vyvážili proti maďarskou, protinárodní a protikonzervativní propagandu v zahraničních médiích. Je to úplně nezávislý, nevážeme se k žádné politické straně, ale jako maďarský patrioti, kteří milují svou zemi a respektují svůj vlastní národ, jsme měli pocit, že s tou propagandou musíme něco udělat a musíme publikovat zprávy z Maďarska, aby se lidi na západě dozvěděli, že co se tady opravdu děje, že je tady svoboda tisku, je tady demokracie a ne to, o čem se píše, že mám tady fašismus, antisemitismus a pronásledujeme LGBTQ komunitu. To je nesmysl, takže si píšeme o ceně langošů a guláše a taky píšeme o tvrdé politice. Hodně lidí nás zná v zahraničí, čtou nás a máme hodně čtenářů každý měsíc. No a teda vítám vás tady na CPECu v Budapešti. Několik speakerů nazvalo Budapešť jako City of Freedom, totiž město svobody a já si to taky myslím. Já jsem 20 let žil ve Velké Británii v Londýně a po 20 letech vrátit se sem, to je opravdu něco tak osvobozujícího. Člověk si může myslet, co chce, může říct, co chce a to je taky trošku kontroverzní lidi jako já a nikdo mi do toho nemluví, takže je to nádherný pocit. Já jsem žil v Praze 7 let, jsem tam studoval na Karlově univerzitě teologii, takže mi musíte odpustit můj maďarský akcent, já jsem úplně na 100% Maďar, jenom jsem se naučil česky, měl jsem velmi dobré učitelky v Praze, takže to šlo dobře a taky jsem potkal ještě tehdy, v koncem 90. let pana Okamuru, já jsem pracoval jako průvodčí v japonštině, tak jsem ho tam kolem viděl, i když jsme spolu moc kontakt neměli osobní, ale vím, o koho jde. No a jsme tady na CPECu a je to fantastický pocit po tom, co jsem ještě před týdnem byl v Bruseli na National Conservatives anebo NatCon konferenci, kde nám to chtěli zakázat místní byrokrati, chtěli zavřít tu konferenční sál a museli jsme třikrát změnit to místo, kde se to dělo. Pak na nás pustili anarchisty z organizace Antifa, jsou to extrémisti, kteří se nebojí ani násilí. Pustili na nás policii, která nám vtrhla do sále, můžete se na to podívat na video na stránce Hungary Today, máme o tom článeček, takže to můžete vidět vlastními očima. A no, když se tak prochází člověk po Bruseli, tak vidí, že no, to je přesně to, co nechci. Nechci tady v Budapešti vidět. Paralelní
society, paralelní komunity, kde se už nemluví místními jazyky, se nevyznávají místní kultura a člověk má z toho docela pocit nebezpečí i po 20 letech v Londýně. A to byl prostě opravdu historický zážitek tam, prostě, když nás chtěli vyhnat z té sály a chtěli to zavřít. No to není demokracie, prosím, a to tady nám nesmí nikdo importovat do Maďarska, to tady nechceme a voliči volili razadně proti takovýhle liberální autokracii. Tady na Sýpaku jsem potkal svý přátelé, novináře, politiky, akademiky, mnoho lidí z Čech, kteří znám ještě z Prahy a taky přátelé ze Slovenska. A je tady svoboda, každý si říká, co chce, nikdo na nás tady neútočí. Samozřejmě je tady ochránka, jako jde na každé konferenci, ale nestojí tady anarchisti kolem nás a nevtrhla se ani policie. Takže tady vidíte kontrast mezi státy, které nám neustále nadávají do toho, že je tady autokracie a diktatura a mezi Maďarskem. Není to tady všechno perfektní, není to tady bez problémů. Naopak, je tady hodně problémů, ale je to v rámci prostě demokratického procesu. Lidi si volí, koho chtějí a ono se to řeší prostě volbama a politickým procesem. A je tady opravdu svoboda. Já jsem 15 let pracoval ve Velké Británii, velmi přesně vím, jaká je tam cenzura a sebecenzura, co se od nich očekává. A to vrátit se do Maďarska bylo, jako se, by se člověk vynořil z moře a nadechnul se trošku ty svobody. Samozřejmě i konzervativní tady mají komunikační problémy o opozici, o liberálech, to už ani nemluví, ale proto jsme to my, tady my a my kolegové v Hungary Today a Ungarn Heute, německý časopis, který děláme, abychom tu komunikaci dali trošičku do pořádku a ukázali Maďarsko, jak to tady opravdu jde a ukázali to z pohledu patriotismu a respektu k Maďarsku. Já ti děkuji, já jsem velice ráda, že jsi mluvil právě o tom, co se stalo v tom Bruselu. Určitě se podíváme na to video, podíváme se na ten článek. Je to velice důležité toto šířit, aby se to po druhý nestalo. My jsme to opravdu sledovali, psali jsme o tom i v Itálii, i v České republice, takže opravdu to není žádná demokracie. Dokonce někdo se obával, když věděl, že já pojedu sem do Maďarska, tak se báli jako o mé zdraví, s tím, že já jsem se teda nebála, protože jsem si byla víceméně jistá, že tady se mi to určitě stát nemůže. Jelikož tu maďarskou situaci samozřejmě sledujeme a pana Orbána máme jako vzor člověka, který se stará o svůj stát, o lidi ve svém státě, o Maďary, a tak by to mělo asi být. Takže já jsem opravdu velice ráda za to, že jsi nám zde ze své zkušenosti to, co se stalo. Zeptám se ještě na tomto kongresu, jaké projevy tě nejvíce zaujaly například? No, Geert Wilders byl výborný. Já ho znám už několik let, jsem dělal s ním interview před několika lety, ještě jsem pracoval tehdy pro maďarské noviny a já jsem ho tehdy zeptal na provokativní otázku, jestli si myslí, že to ještě má smysl bojovat, jestli Holandsko přežije. A on říkal, že ano, ale nevím, jako nevysvětlil, jak to chtějí dosáhnout. Tak mě se mi samozřejmě líbilo to, co řekl premiér Orbán o Maďarsku. A vůbec tady z toho všeho vyzařuje naděje a vzduch svobody.
a lidi se tady setkávají a je tady opravdu jaksi duch toho přátelství mezi konzervativci, mezi národními intelektuálmi. A tehdy jsem tady potkal Čechy, Slováky, taky jsem mluvil s polskými kolegy a všichni cítíme ten deficit toho fungujícího V4 a doufáme, že se nám vrátí ta vyšehradská spolupráce na efektivní rovině a doufáme, že se nám konečně podaří spojit ty síly proti migraci, proti cancel culture, proti woke a proti bruselské byrokracii a povede se nám transformovat Evropskou unii na unii národních států a ne nějaký supernárodní byrokracie. Ano, toto jsou skvělá slova, myslím to naprosto stejně, cítím to tak. Máme stejného nepřítele a my se musíme spojit proti právě tomu stejnému nepříteli. To nás spojuje. To jsou přesně všechny ty věci, které si teď momentálně vyjmenovali. Takže já doufám, že se na to povede a že se brzy znova uslyšíme. Budu určitě sledovat tvé články. Děkuji. Domluvím se s tebou, jestli mě můžeš posílat. A ty budou v angličtině nebo v maďarštině? V angličtině a v němčině. Angličtině a němčině, tak to nebude problém je i přeložit. Dobře, tak já děkuji za skvělý rozhovor a nebude poslední určitě. Takže ještě jednou děkuji. Já taky děkuji.